zaplnit třeba ten prázdný prostor, který mohli uvnitř vnímat. A Petr jim řekl, pořád je to takový jako, lidé to nebudou vážně, protože si říkají, jo, takových už měl, nebo takových už měla, a za rok to bude zase někdo jiný. Nicméně, když... Cože? Tak. Panem zakrčím. Může to být takový druh píchy. Řekni nám něco nového. Řekni mi, co ještě já nevím. Jo? Věřím, že filozofové měli takovou určitý druh píchy, že byli píšní na svou. Je pánem nebe i země a nebydlí ve svatyních zhotovených rukou, ani si nedává sloužit lidskýma rukama, jako by něco potřeboval. On dává všem život, dech i všechny. Učinil z jedné krve všechno lidstvo, aby přebývalo na celém povrchu. Žena a rozhodla jsem se, že se pokřtím. Protože já jsem úplně cítila, jak se Duch Svatý mě dotýká. A ještě mě to pozbudilo na táboře ten týden. Dost. A chtěla jsem jít za Ježíšem. Církev. Třeba u desatera. Že už tam prostě mě učili něco jiného, než vlastně je v Biblii. A prostě teď to vidím jinýma očima, prostě chtěla bych jít za Ježíšem a naplno prostě jinak než předtím. A tam jsem prožila právě pět hrozně dobrou chvíli, že jistě se mi tam dotkl Bůh. Proto byl Ježíš v mém srdci a proto se chci pokřtít. Okay. Prostě podváděl jsem, choval jsem se úplně stejně jak mý spolužáci. Protože jsem prostě nechtěl vybočovat v Ringo turnaji, kdy tam byla taková skvělá misionářka z Ameriky. Sice jsem nešel na výzvu, ale pak ve stanu jsem tak mohl Bohu vydat svůj život. Ale tím, kým jsem byl, co jsem cítil a možná jsem si víc hlídal pusu, abych tak nemluvil sprostě a třeba tak nepodváděl, ale pořád jsem ujížděl a vysvobození přišlo asi až, no, když jsem šel teďka na střední školu, no to už je zmíl, ale tak o prázdninách jsem se za to modlil a prostě je to lepší a cítím tam, že tak tam můžu být tím člověkem, kterým doopravdy jsem a dokážu se k němu i přiznat, dokážu se o léčitelství a prostě o takové věci a nemusím mluvit prostě, dokážu si hlídat svůj jazyk a jsem za to Bohu tak moc vděčný a dneska chci prostě mu potvrdit, že nechci jinak a že chci být jeho dítětem a že mě svět vůbec neláká a že to skvělý. Do toho jdu, já tam půjdu. No, měli krizi vedoucích a tak jsem se stal, tak tam jsem byl vedoucí. A ze začátku mě to přišlo dost takové jako, že cože, to je divný, stejně ti jsou na to evolují. V měsících mě donutilo prostě jít někam jinam a když jsem prostě uvěřil ten třetí den na příměšťáku, tak jsem prostě byl tam, našel jsem ten klid, který jsem hledal a ten rok, co jsem stvořil křesťan, tak asi bych se tam nedostal, takže proto dneska na tomhle táboře, na mojím prvním royalském táboře, chci být pokřtěnej. Ale byla jsem jednou v reálu a prostě stačilo, už jsem tam nešla, protože jsem se bála a prostě mi to přišlo divný. A tak potom ve škole, že jo, kamarádi a takhle, ty tam přišla jedna paní, kterou chodí do reálu, může vlastně jezdit na akce a takhle. A díky němu se rozvíjím, jsem za ní strašně jakože za sebe, že můžu si to říct sama, že nemůžu, že nemusí mít rodiče říkat, jestli jo nebo ne. Ale že prostě sama si můžu říct, že můžu být pokřtěná. A tak za to Pánu Bohu děkuju, že vlastně tohle se mohlo uskutečnit. Je daleko a že s Bohem jsou úplně něco jiného, než byli, protože Bůh je v jejich životech, Bůh je v jejich život a můj taky. Já. A tak jsem nějak tak ty věci dělal, kteří dělali ostatní, bral jsem to, že Bůh je. Modlil jsem se, když se modlili ostatní a chválil jsem, když chválili ostatní. A pak přišlo období, kdy mě bylo nabídnuto, že bych se mohl nechat pokřtít. Já jsem se nechal pokřtít, ale nebylo to opravdové. Já jsem v srdci jsem Pána Ježíše neměl. Jen jsem tak jako věděl, že je, ale neměl jsem ho ve svým srdci. Nevydal jsem mu svůj život, ale spíš jsem to tak jako udělal, abych udělal radost mojí mamince a ostatním
ostatním v církvi. O pár letech později jsem se úplně odpojil od církve a začal jsem si žít svým životem. Začal jsem krást, začal jsem podvádět, začal jsem lhát lidem. Začal jsem se dostal na svoje dno a tam jsem poznal, že to nemá smysl. Bylo to po prázdninách, bylo to v září, když jsme jeli na konferenci do Brna. A už konference končila, byl tam poslední kazatel, který kázal a dal výzvu. A já jsem na ní šel. A tehdy jsem poprosil Pána Ježíše, aby mi odpustil, že jsem si jenom na to hrál, že jsem věřící, že jsem si myslel, že to bude stačit. A poprosil jsem, aby vstoupil do mého života. A to bylo v roku 2011. To jsem taky. A já jsem od té doby jsem šel za Pánem naplno. Je to půl roku zpátky. Co mi tak Pán ukazuje to, že mi opravdu miluje, že se mnou počítá. A najednou jsem začal přemýšlet nad svým křtem. Jestli to tenkrát bylo opravdové, jestli jsem to tenkrát myslel vážně. A modlil jsem se za to, mluvil jsem o tom se svým pastorem a došel jsem k tomu, že to chci dnes opakovat. Už naposledy, už nikdy víc, ale dnes jsem jdu proto, protože opravdu Bůh je mým smyslem mého života, Bůh je mojí cestou a já chci jít za ním. A jako on mě bere vážně, jako on mi odpustil, jako on mě miluje, tak já ho beru vážně a chci to stvrdit dneska křtem. Amen. Věřím, že fyzickými a i před svědky duchovními, věřím, že celá nebe se teďka dívá, celá nebe je otevřeno, věřím, že spoustu před svědky se tě ptám, jestli jsi byla hříšná a byla jsi oddělena od Boha. Jestli to tak bylo, řekni ano. Ano. Před svědky se tě ptám, jestli jsi plně rozhodnuta následovat Ježíše, nechat se vést jeho svatým duchem, řídit se jeho slovem a být, očekávat na to, že on s tebou bude jednat a že tě bude používat dál. Jestli to tak, řekni ano. Ano. Tak, hele, je zde dost dvory, nic nebrání tomu, aby byla pokřtěna. Pavlínko, tak tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého na odpuštění tvých hříchů. Viděla před velkým zástupem svědků, který mi nevidíme, před zraky našeho nebeského Otce se ptám, jestli uznáváš to, že jsi byla hříšná, že jsi žila život oddělený od Boha. Jestli to taky řeknu, ano. Před svědky se tě znovu ptám, jestli jsi činila pokání a jestli jsi litovala všech svých hříchů, které jsi učinila. Lituji svých hříchů a chci, aby mě Ježíš všechno odpustil. A moje třetí otázka. Ptám se tě před svědky, jestli jsi rozhodnuta pevně ve svém srdci Ježíše následovat, řídit se jeho slovem, řídit se Duchem Svatým a jeho zákony. Jestli to tak je, tak řekni ano. Tak tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého na očištění a odpuštění tvých hříchů. Ten jej poslouchat dál, aby tě vedl ve tvém životě, ukazovat ti, co tě chce použít. Ano. Já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého na odpuštění tvých hříchů. S Bohem, starý Vojto! Ahoj, Lováč!
nám tě radost. Tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého na odpuštění tvých hříchů. Syna i Ducha Svatého na odměnu. Bohem, Míšo. Ahoj. Ahoj. Tak tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého na odpuštění tvých hříchů. Bohem máli. With your fire, desire.